Ahoj, zdravím všechny. Dneska budu dělat, no houby, tohle se mi nelíbí dneska. To jsem přece si řekla, že to říkat nebudu. Nic, ruším. Ahoj, budu si dělat kuskus. Tady si nasypu do mojí oblíbené odměrky. Jednu. Takhle necelou a nasypu si ji na misku. Tím to mám připravené. Sůl tam dávat nebudu, protože jednak tady mám zbytek půl skleničky nakládaných houbiček. Tohle si dám na stranu. Tak je dám tady na hrnec. To jsou houbičky. A tady samozřejmě jak jinak zbytek, co jsem dusila kuřecí paličky. Tak ta šťáva z těch kuřecích paliček. Tak si z toho, no podívejte se, jak je to zrostlovatělý. Ani to nejde ven. Ani to nejde ven. Tak tomu pomůžem. Podívejte se. To je rosol jako rosol. To je úžasný. To je úžasná šťávička teda. Tak. A teď tu úžasnou šťávičku. To vohybání. Stará věta. Tu skleničku. Si naplním do polovičky vodou. A od té šťávičky ji takhle vypláchnu. Škoda to vylejvat do dřezu. Tak. A tím by mělo být množství tekutiny hotový. To znamená necelá jedna tahle odměrka, plus by měly být dvě odměrky tekutiny. A přivedu k varu. Naše šťávička se nám pěkně převařila. A tak si ji zamíchám. Pěkně to všechno vyleju na ten náš kuskus. Tak. Jo, to zavonilo, ta kombinace těch houbiček a ty šťávičky kuřecí, to vám voní nádherně. Promícháno, na minutku přikraju poklicí. Tak po minutce pokličku odklopím. Promíchám a teď v tenhle moment by se měla přidat sůl a trocha oleje. Což já dělat nebudu, protože ta šťávička už byla ochucená, houbičky byly ochucený a na té šťávičce bylo toho kuřecího omastku taky dost. Takže sůl a omastek v tomhle případě netřeba. Tak, promícháno. No a po 10 minutách náš kuskus opět promícháme. Budeme se snažit ho trošku
ne uhníst, ale jakože načechrát. Já si troufnu ochutnat. No, máme hotovo. Máme hotovo. Tak si dáme na talíř porci k obědu. Ještě kousek houbiček, takhle trošičku, tak. Snítku, libečku. A máme oběd. Kuskus s houbičkami. Teda ne s těma lisohlávkama, nebo těma houbičkama, co způsobují halucinace. Ne, to jsou hříbečky. To jsou naložené hříbečky. Tak, prosím. Náš oběd. Kuskus s houbami. Dobrou chuť.